Svodka událostí o zjištěných případech za dobu od 00 do 24 hodin na území obvodní správy SNB Praha. Žádám o spolupátrání po neznámém pachateli, který v době od 5. tohoto měsíce do 21. tohoto měsíce se v Praze 7 na Trojském ostrově vloupal do chaty číslo 28 v zahrádkářské kolonii číslo 62. Do prostoru chaty vnikl rozbitý oknem a v chatě odcizil. Kvůli jeden větší množství cigaret Klea, několik masových konzerv a různé šatstvo. Tady jsme na konečné. Tady je definitivní konec, tady babi. Všechno končí, babi. Slečno, dovolte, já vám pomůžu. Prosím vás, ne, děkuji. Prosím vás, kde je tady sídliště? Pane, buďte tak hodný, kde je tady sídliště? Prosím? Sídliště, kde je? To se teprve staví, nevidíte? Ale to není možný, paní Žvřiťa, tady 14 dní bydlím. Prosím vás. Kde je tady sídliště? Možná, že jsem špatně vystoupila, ale tady musí být sídliště. To jste se spletla, matko. Tady je sídliště tamhle. Po silnici asi 20 minut. Tam? Děkuju. Děkuju, jste moc hodný. We'll be right back.
Je tam mrtvola, tam v lese. Tak pojďte dál. Slyším. Jsou u tebe? Tak je zaveď na dvůr, hned tam jedeme. Tamhle. Počkejte tady. Jej doktorovi naproti, ať tady nebloudí. Počkej, dej mi operačního. Františku, je to vražda. Dej to město, požádej o pomoc. Musíme to tady celý zajistit. Zřejmě sexuálně maniak. Kdo to je? Nevíme, zatím nevíme vůbec nic. Takže to bude neznámá žena a půjde to na soudní. Se ztratila manželka, Růžena Kosařová. Pohřešovaný na čísle 19, ale ještě tam nikdo není. Ona už je v důchodu, víte, 64, ale ještě dělala v Koruně, tedy vzadu u chlebíčku. Ona je kuchařka. Nevíte, proč se včera nevrátila domů? Prosím tě. Měla práci jenom do 8. Doveď ho na službu. Děkuji. Nazdár. Slyším, pekař. Tady město Kaplan. Z devítky nám volají nějaký pan Kosař, tam hlásí, že pohřešuje manželku. Včera večer se nevrátila z práce domů, 64 let. No jak by se odstala u nás, to je na druhém konci Prahy. No to nevím, ale ten popis, co jste v noci rozesílali, na ní přesně pasuje. Dobře. A přivezete nám ho, nebo si pro ně máme poslat? Máte si poslat? Ano, provedeme.
Nazdar. Nazdar. Františku, ať kluci jedou na devítku a přivezou sem pana Kosaře. Kosař, potom pojedeme na prosekturu. Ty Rudlo, tak jsem slyšel, že ti padla do klína akce roku. Chlapče, dost smutná akce. Nevěř hlavu. A kdyby si z náhodou nevěděl rady, tak si zavolej nějakého mazenějšího kamaráda, například mě, a ti poradím. Dobře, tak mě porad, proč stará, unavená ženská nejede z práce rovnou domů, ale úplně na druhý konec města. No jasnečka, dojene. Má tam milýho. Řekl jsem stará. Láska kvete v každém věku. Ale to ty těžko pochopíš. Slyším, pekař. Ano, už jdu. Jsem u Břetislava. Jo. Vidíš to jako moc zlý? 14 bodných ran po celém těle, z toho 3 smrtelný. Já jsem ještě nikdy nic takového nedělal. Když já bych ti to rád nechal. Aspoň pokud nás toho město nezbaví. Myslím, že to budou chtět mít vyřízený dřív, než vypukne panika o nějakým sadistovi. Koho si vybereš od nás? Koho? Libora, protože to bude chtít výdrž. Kamila, až třeba přijde na nějaký nápad, a Jiříčka, že na tom vypustí duši. Takže to necháš akorát mě. Ty budeš v řídícím štábu, říkal Divíšek. On to povede? No, vypadá to tak. Slyším. To je pro tebe. Pekas. Ano, už jdu. Možná, že za pár minut budem vědět, kdo to je. No tak. Alespoň něco. Je to všechno, pane Kosaři? Všechno to poznáváte? Všechno. Tu tašku jsem jí dal k 60. Vidíte, jako nová. Růženka si uměla uchovat věci. V peněžence jsme našli jenom 45 korun a nějaké halíře. Myslíte, že to je všechno, co měla u sebe? Určitě. Ona nikdy víc nenosila. Bála se, že by jí to někdo mohl vytrhnout z ruky. Ale co jsme nenašli, to je občanský průkaz. Tady je. Růženka mi ho dala, abych jí vyzvedl penzi. Vaše paní pracovala v Koruně? Ano, ale v přípravně. Chlebičky a tak. Jinak ona byla prvotřídní kuchařka. Kdo pak mi teď uvaří? A dělala do 8 hodin? Ano, asi tak v 8 ušla z baráku. Vy jste tu, pane Kosaři, měli u nás ve čtvrti nějaké příbuzné? My máme jenom syna v České Lípě. Jinak už nikdo. Takže ani žádnou známou tady neměla? Ne. Víte to určitě? My jsme si žili jen pro sebe. Pane Kosaři, vy jste se před 14 dny přestěhovali? Jo, oni to u nás všechno bourali a my dostali být na sídlišti. A Růženka vám chudák tolikrát netrafila domů. Zabloudila? Jo, ona byla na orientaci moc slabá. A mohlo se stát, že by si sedla i do špatného autobusu? To. Řekněte mi, pane policisto, co to může být za člověka, že ubodá k smrti jednu starou chudou ženskou?
To zatím bohužel, pane Kosaři, nevíme. Ona už nebyla nikomu na světě potřebná, jenom mě. Jestli dovolíte, pane Kosaři, tak my si tady ty věci ještě nějakou chvíli necháme. Jo, dejte si je to třeba pořád, aspoň mi ji nebudou připomínat. Dobrý den. Kdo to byl? Zabili mu ženu. To je ten noční případ? Jo. Už něco víte? O oběti skoro všechno. O pachateli vůbec nic. Dobrý večer. Jo, pane Pekař, vy jste jediný, který nám to může vlastně říct? Co pak se stalo, paní Pšeničková? Vy to nemáte ve svém referátě? Já pořád nevím, co. No, o tom masovým vrahovi. Co udáváte ženský? Masovýho vraha v referátě nemám, ale proč myslíte, že je masovej? No ve třech dnech, 4 oběti. A jak je to přesně, tak je to masový. Paní Pšeničková, 4 oběti, to snad bude přehnaný. To bychom snad museli o tom něco vědět, co říkáte. No jo, když vy máte povinný to zatloukat, ale u nás dneska večer už vůbec nebyla gymnastika. Holky nechtějí jít sami na ulici. Dobrý večer, pane Inže, to jsem rád, že vás vidím, pane Inže. Naschledanou. Já mám takový dotaz k vám, prosím. No, prosím. Je to... Promiňte, pane inženýry, já jsem se nic nepotřeboval zeptat, já jsem je nevěděl, jak těm ženským zmizet. Ha, to nic, to já často potřebuju taky. Tak na revanš. Jo, a jen tak mezi námi. Kolik těch obětí už ve skutečnosti je? Vy tomu věříte taky? Na masový vrahy nevěřím, ale že by nebylo vůbec nic, na to nevěřím taky. To je logicky, ne? To je... Ty jsi ale děsně nevoholený. Omlouvám se, nějak jsem to nestihnul. A najít se stihnul. No něco jsem jet, ale kdyby něco zbylo. To víš, že zbylo. Tak bych si s tebou vzala ještě jednou, jenomže bohužel spěchám. Kam pak jdeš? Na rande, máš něco proti tomu? Ne, ale kam jdeš? I kam ven? Myslím, kterým směrem? Je přece jedno, ne? No, ono to tak docela jedno není. Jo tak. Tati, vykolíkuj mi území, po kterém se pohybuje ten sadistický vrah, my se mu s Mirkem vyhnem. Ona to taková legrace není. Ty jsi úplně stejný jako ségra. Pořád dávej pozor, buď opatrná, ale na co si mám dát pozor, to nevím, protože veškerý mi informace pocházejí jenom od holek a od báby Pšeničkový. Můj pan otec nadporučík mlčí jako sfinga. Při svým povolání musím. Jenomže potom mě nezbývá nic jiného, než bába Pšeničková. Paní Pšeničková, to je ta pravá informační kancelář. Pravá, nepravá, jiná není, protože celý naše slavný SMB není schopný dát do novin normální zprávu, že nějaký neznámý pachatel tam a tam zabil tu a tu. Pátráme po něm, máte, pomozte nám. To děláme. Jenomže málo a hlavně pozdě. A hlavně opatrně, aby jsme něco nepokazili. Naše moudrá šedivá hlava promluvila. A když se tě zeptám, co jste vlastně pokazili, tak mi řekneš, že nic. Ahoj. Měj se hezky. Dej na sebe pozor. Dám tati. A jestli potkám toho tvého sadistického vraha, budu ho od tebe pozdravovat. Michal Mazej. Ovšem, opatrně, aby jsem nepokazila. Víš, než vy. Pane. Tati, ona to tak nemyslí. Ale myslím. Tady děláte? Čekám tu na vás. O co jde? 23. jste měl službu na 127.
Jo, to je možný. A okolo 8:30 jste ve stuhle starou paní. To je možný. Nepamatujete se na ní? Ne. Vy jste Jirš Nekonečný. Byl jsem to já. No, byl jste to vy. Jenže já tam zaskakoval. Když jedete tu trať poprvé, tak si dáváte větší obacha na cestu, než na pasažéry. Nechcete se na ně ještě jednou podívat? No, teď se mi zdá, že jsem ji někde viděl. Takže je možný, že to byla v tom autobuse? To je. Pánové, z toho řidiče víc nevyrazíme, jel tam prvně. Škoda. Oni obyčejně řidiči na svý trase znají každou tvář. Asi to budeme muset vyhlásit televizí. A hele, já to nesu jako rozhodnutí z města, ale odkud to máš ty, když byl proti tomu? No, splecem se. Spleci se. Obrací s naléhavou výzvou o pomoc a spolupráci při dopadení pachatele mimořádně závažného trestného činu. Dne 23. října byla v oblasti Prahy 4 nalezena mrtvola starší ženy, štíhlé postavy, modrošedých očí a prošedivělých vlasů. Mrtvá žena byla oblečena v tmavou sukni, zeleném pulovru, světlé halence a tmavomodrém kabátu. Byla prostovlasá. Žádáme všechny cestující, kteří dne 23. října ve večerních hodinách jeli s touto ženou autobusem číslo 127 a s ní společně na konečné stanici v Praze 4 vystoupili, aby se přihlásili na nejbližším oddělení Sboru národní bezpečnosti nebo přímo na telefonním čísle 22 68 49. Děkuji vám za pozornost a těším se na vaši pomoc a spolupráci. Ahoj, holčičky. Jsem ráda, že i nejvyšší orgány našeho bezpečnostního aparátu jsou přístupné do mluvy. Bezpečnost. Dobrý večer, tady Laurová. Já jsem slyšela v televizi vaše hlášení o té mrtvé ženě. Tak vám chci říct, kdo je vrah. Kdo volá, prosím? Kristýna Laurová. Adresu chcete taky, že? Prosil bych. Skalní 81. Paní Laurová, vy jste řekla, že pachatele znáte? Já ho neznám jménem, ale mohla bych vám ho přesně popsat. A kde jste ho viděla? Přece v tom autobuse. Vy jste jela s nima? Samozřejmě, i s obětí, i s vrahem. Moment, já vás přepojím. Jiříčko, já tady mám na drátě paní, která tvrdí, že viděla toho chlapa, co zabil tu kuchařinku. Jak to, že tak najednou? Slyšela hlášení a taky jela v tom autobuse. Počká, ti připojím. Díky. Tady Laurová. Dobrý večer, paní Laurová. Prosím vás, mohl bych se váma mluvit, myslím osobně. Jak si přejete? Ale musíte samozřejmě přijet za mnou. Jistě chápete, že teď večer do ulic nevyjdu. Leda, že byste nespěchal a stačilo by to až zítra. Ne, ne, já za váma přijedu hned. Můžete mi říct vaši adresu? Dobrý večer. Kriminální služba. To je služební průkaz. Promiňte. Děkuji. Tak, abychom se nezdržovali, jistě se mě zeptáte, odkud jsem jela a proč. Prosím, posaďte se. Jela jsem z práce, měli jsme ten den u závěrku, to obvykle zůstane na mě, protože druhé kolegyně se vymluví na rodinu. Kde jste nastupovala? Až u elektrických podniků. V tu dobu bylo v autobuse 20 lidí. Paní Kosařová, teda ta oběť taky? Samozřejmě. Ale to přece víte. Nebo mě zkoušíte? Promiňte. Prosím. Pachatel už tam byl také. Vy jste si ho tak nevšimla? Samozřejmě. Proč? Všimla jsem si těch druhých, všimla jsem si i jeho. Prosím. A můžete mi prosím vás zhruba říct, v jaký sestavě jste dojeli na Konečnou? Proč zhruba, já vám to můžu říct úplně přesně.
Tady jsem vám to namalovala. Autobus, směr jízdy. Řidič, za ním mladá žena, podle všeho dost jednoduchá. Tady dva maníci z ubytoven. Tady starý penzista, podle mého předpokladu bývalý kantor. Za ním sedím já přes dvě řady. Tady oběť, ta ubohá stará zamordovaná paní. A tady, prosím, na zadním sedadle pachatel. No, to je výborný. A jak jste dospěla k tomu, že je to pachatel? Upocený límeček, ruce pevně zvírají aktovku, nejistý zrak. Ten člověk už málo předu z něčeho strach a přitom ví, že to určitě musí udělat. No a potom on byl poslední roztoupaní mluvil, poslal jí do toho lesa a hned vykročil za ní. Vy jste zaslechla ten rozhovor? No samozřejmě, ptala se těch kluků a ptala se jeho taky. A na co se ptala? Kde je tady sídliště? Takže ona podle vás vystoupila na špatném místě? A podle vás ne? Bezpečnost. Tady Rudolf, nazdar. Ahoj, co bys rád? Nevozval se někdo na tu výzvu? Jedna ženská, která v tom autobuse jela, tvrdí, že zná jak tu oběť, tak i pachatele. Jakýho pachatele? Ona říká, že ví, kdo to udělal. To je nějaký nesmysl. Dej mi otradovce. Není tady, on jel za ní. Tak ať mi hned zavolá, až přijede. Ji řídím. Děkuju. Jako první se vám přihlásí ten starý penzista. Ti kluci to vaše hlášení určitě neslyšeli. Ta mladá paní celý večer skáče kolem manžela, takže ta přijde až ráno. No a ten pachatel, ten se vám nepřihlásí nikdy. Toho budete moc těžko hledat. Ty kluky asi taky v těch ubytovnách je kolem 2000. To nebude takový problém. Ten jeden z nich se jmenuje Olin, je ženatý, z Voskovic a je izolatér. To jste všechno zaslechla? Něco jsem zaslechla, něco jsem vydedukovala. To je fakt dobrý. Mladý muži, až budete 24 let dělat do úvěru, tak se naučíte odhadnout člověka podle toho, jak sáhne na kliku. Mimochodem, na dopadení toho pachatele je vypsaná nějaká odměna? Prosím? Ne, to u nás není zvykem. Aha, no nic, já jen tak pro informaci. To je fantastická klika, jakou my máme. Takovýho svědka člověk potká jednou za 100 let. To jsem teda zvědavej na toho tvýho fantastického svědka. Tak takhle to podle ní vypadalo v tom autobuse. Co tomu říkáte? To je všechno pěkný, ale... Jaký ale? Zatím nám nikdo nepotvrdil, že to tak doopravdy bylo. A už vůbec na vodě je to její tvrzení o tom pachateli. Ale ona o tom vůbec nepřemýšlí. Ona vůbec není v rozpadcích, ona to prostě všechno ví. A dokonce mi řekla, kdo se k nám přihlásí a v jakém pořadí. A jako první to má být ten učitel v penzi. Slyším? Tyhle ty proroky mám rád. Jo, poslali jste ho nahoru? Jo. Tak se nám hlásí další svědek. Neřekli, který? Ne, jenom, že se hlásí na tu výzvu.
Dále. Dobrý večer. Dobrý večer. Jsem řídící učitel ve výslužbě. Janouk. Dobrý večer. V první řadě si musíme říct, kam jsme došli, protože čas utíká, fámy rostou a práce je před námi ještě fůra. Tak se chlupte. My jsme s tou její rodinou prakticky hotovi. Tam není nejmenší důvod podezření. Nikdo v kartotéce, nikdo na psychiatrii, no a majetkový konflikty žádný. V práci dělala se 7 jinýma ženskýma, všichni ji měli rádi, byla to taková jejich máma. Ona tam byla už od 45. roku. V rejstříku mají záznam 2, ale žádný násilnosti. Samý drobný zlodějničky. No a na psychiatrii taky nikdo. Největší rachota jsou ty ubytovny, to je kolem 1800 lidí. Bereme to barák po baráku, rejstřík, alibi na tu noc a tak dále. Prostě je to nekonečný. Pomáhají vám místní lidi, mistři, parťáci, ROH? Ale jo, to jo. Oni to považují za věc svý ctí, že mezi sebou nemají takovou bestii, ale hotoví tam zdaleka nejsme. A jak dlouho to ještě vidíte? To první se to nebude dřív než do týdne. To je vyloučený. No to je strašně dlouho, to nám náčelníci nedovolejí. A co máme dělat? Kluci na to makají ve dne v noci. Seženu vám výpomoc. Co vy? Už víme, kterým autobusem jela, máme popisy všech pasažérů a někteří se nám i přihlásili. Kdy to celý uzavřete? Do zítřka. Pozítří ráno nejpozději. Proč mu neřeknete, že máme toho podezřelýho? Co je něco důležitého? Ne, ne, nic. My tam musíme přinést jenom to, co jsme opravdu zjistili, a ne to, co nám napovídá jedna paní učitní. A která má absolutně vynikající postřeh. To, že se trefila do toho řídícího učitele, neznamená, že se trefila i do toho pachatele. Pan nadporučík Pekař? To jsem já. Dobrý den. Já jsem Kratochvílová. Jela jsem v tom autobuse, jak jste hlásili v televizi. Olin z Boskovica izolátor, to může být jedině brněnský armabeton. To je blok číslo A. Ubytovna 8 a 9. Oldřich Juračák, blok A, ubytovna 8, postel číslo 4. Tedy, madam, já se vám klaním. Když to mělo být? Předevčírem večer. Tak to jsme byli na vařeném u Sojku. Na čem? Na bírku. Jdu na pivu. No. A nebyl tam s váma ještě někdo? No byl, Jožin Slíva. Ale my jsme žádné hlášení neslyšeli. My byli včera taky na vařeném, víte? Na bírku. Děkuju. No, na bírku. Tak mě za ním zaveďte. Chlapci se vás teď ještě jednou na všechno pořádně vyptají. Nezlobte se, že jsme se nepřihlásili. Ne, ne, nic se nestalo. Hlavně vemte rozum do hrsti a přemýšlejte. Pro nás je každý detail důležitý. Ano. A teď běž za nima a pořádně si prohlídni toho Slívu. A mezi těma klukama na stavě mi najdi jednoho, který je mu nejvíc podobnej. Podobnej? Proč podobnej? Teď máme přece toho pravýho. A neho taky v těch montérkách. Aby to ta úvěrová účetní měla co nejtěžší. Jo, vy si chcete vyzkoušet? Já si chci ověřit, do jaký míry je na ní spoleh. Protože musíme definitivně vyrazit za tím posledním neznámým pasažérem. Za tím pachatelem? Za tím posledním neznámým pasažérem. Thank you.
Dále. Tak jsme tady. Kdybyste na chvilku dovolila, tak... Jo, dobře. Prosím. Dobrý den. Dobrý den. Prosím. A na nic nešel. Ne, spolehněte se. A mě zavolat? Jo. Vy tady bydlíte dlouho, paní Laurová? Moje rodiče tady koupili domek. Před 30 lety. A nebude se ta část tady asanovat? V to pevně doufám, ale stále to odsouvají. Vy znáte lidi z té staré části? Zásadně se s nikým nestýkám. Takže jenom nejbližší sousedy. Nestarám se o nikoho a totéž žádám o druhých. Takhle pozdě večer jezdíte domů málo, když? Jen zcela výjimečně. Jen zcela výjimečně. A toho, kterému říkáte pachatel... To je pachatel. Toho jste tady nikdy neviděla? Ne, nikdy. A je možné, kdyby tady bydlel... Ale on tady nebydlí. Ano, ale kdyby tady bydlel, je možné, že byste se s ním nikdy nesetkala? No, kdyby tomu tak bylo, tak by to bylo možné. Že jste se s ním nikdy nesetkala? Že jsem se s ním nikdy nesetkala. Tak jsme tady. Dobrý den. To jsou oni. Ten vlevo ano, ten vpravo ne. Vy jste tam s ním nebyl? Já, no možná, že jsem byl na tom Bírku o den dřív. Možná, že ten den byl se mnou Jožin Slíva. Přiveď ho. Prosím vás, paní Laurová, pokuste se teď toho neznámého důkladně popsat, abychom měli podklady pro naši další práci. Taky vás přivedeme k takové promítací mašince, která ho na vaše příkazy namaluje. Toho člověka tady někde musíme najít. Tady? Vyloučeno. S tou kreslící mašinou se pohádala, nic jí nebylo vhod, a když nakonec jakž takž dodělali ten portrét, tak řekla, že vypadá úplně jinak. A taky jsme jeho popis poslali městu, aby to znova vysílali v televizi. Teď bych s tím potřeboval obejít celý okolí. Důmo domu? Jo. Jak širokým okruhu? No tak všechny ty lidi, co docházejí tam na tu konečnou stanici toho autobusu. No sakra, to znamená uvolnit na to všechno, co má nohy. No jo. Moment. Kubát? Tak jste hotovi? Jeden chlap nám chybí. Důležitý? Poslední, co s ním mluvil. Takže vlastně to hlavní nemáte. A my ho najdeme. No najdeme. Kolik na to potřebujete? 48 hodin. No to není málo, tak sebou hoďte. Velká nespokojenost. Dost. Kam jdeš? K náčelníkovi, aby nám někoho přidal. Kriminální služba. Já mám to. Jestli jste tu matičku neviděla muže, tak asi mezi 40, 45 let. Vysoký, tak asi 1,78 m, měl dva no, vejka to má být? Tak 170, 175. Poslední doby ne, tady ne. Nebyl takovej nikdo. Tady byl jedině kradli. Kolem 10. No tak najednou v ráno vstaneme a křičejí, že klientkovi se nesmí nakupovat, protože je tady dveřma okradený, ale on dostal asi jen chlast. Peníze žádný neměli, že jo? A co vy, mládenci? Tak já bych se toho dozvěděla víc, kdybych chtěl. Ani v okolí? A jinak jste tady spokojená tady v tom? No strašně. Jo. Už aby byla odsaď. Už to víte, prosím. Co tady děláte? Hledáme muže mezi 40 a 50 lety, výška 170 až 175. Ten popis jsem vám přece dala já. Vy jste paní Laurová? Ano. A taky jsem vám řekla, že ten člověk tady nebydlí. Ale třeba šel navštívit někoho jiného? No to je vyloučeno. Přece nešel směrem sem k našim barákům. Jak to můžete vědět, co když šel za váma? No to bych snad pro boha cítila, že je někdo za mnou, ne? Cítila. Tohle to se dá vycítit. Že nám vždycky vycítí, když je jí muž na stopě.
Ta stará sexbomba, co má v sobě půvabu, jak párek ohřívaný od soboty, ona vycítí, když jde mužský po stopě. A my jí to žereme z ruky. Ale fakt je, že se ještě nespletla. Ale na tom nemůžeme založit celý pátrání. Ta chodící kalkulačka neměla čtvrtstoletí chlapa a tak ohazuje kolem sebe všechno, co se dá. Fakt je, že v 8:30 večer na tu zastávku mohl jet člověk, který tam buď bydlí, anebo tam měl nějakou schůzku. A že tam nebydlí, to víme skoro jistě. A že se tam nesečel se žádným starou sedlíkem, to víme taky skoro jistě. Takže nám teďkon zbývají už jenom ty ubikace. A nebo že je za svou obětí, jak soudí slečna Laurová. Což je první velká blbost. Copak on si vyhlíd už na Václaváku a věděl, že ona se dá do špatného autobusu. Slečna Laurová říká, že už tam seděl od elektrických podniků. Neboli tam chtěl jet. Ale ne kvůli ní, ale kvůli nějaký stavební firmě. Já bych se moc nasmál, kdyby se ukázalo, že tady přímo dělá. Slečna Laurová vylučuje možnost, že by šlo o manuálního pracovníka. Jo, ona vylučuje. A na základě čeho vylučuje? Říká, že by to poznala podle nechtu. Ergo, to je geniální paní. To je geniální paní. To by mohla šéfovat všem našim čmuchacím psům. Ale co když je to nějaký kreslič, technik, směnař? Ty jsme jí všechny ukázali. A ona odmítla? Naprosto. Tak víte co? Tak si kolem ty paní postavte orloj a strkejte tam všechny maníky, co kde seberete. Nejprve všechny, co přijdou z podniku, pak to rozšiřte na generální ředitelství, na ministerstva, pak na jejich příbuzný, pak na příbuzný všech těch příbuzných a pak na příbuzný příbuznej těch příbuzných. Pardon. Mně se to líbí. Co? Prověříme všechny pracovníky jednotlivých podniků, kteří sem za svými zaměstnanci přijíždějí. To znamená seznamy, dálnopisy okresním zprávám, alibi, popisy, fotografie. No ale pozor. To jsou veliký potentáti. Náměstci, ředitelé. Ty budeme taky provětrávat? Všechny. A proč ty fotografie? To budeme dělat nějakou evidenci? A jo, by žádnou evidenci, ty fotografie ukážeme jí. A je. Zase jeden zamilovali do slečny Laurovy. A my si tu strháme jak angrešti. V těch podniků není tolik, aby jsme za nima nemohli zajet osobně. Zítra to chci mít na stole. Tak co, máte něco? Zatím nic jistýho, a vy? Pár typů. Ten, kdo by to mohl být, má alibi a ten, kdo alibi nemá, se na to nepasuje. A přitom už není za 11:05. Zora se ptají po výsledcích a já být na jejich místě, tak už jsem netrpělivý taky. Ještě dneska ti dám vědět. Já to měl nejdál. Uherský Hradiště a taky výborný spojení. Byl tady někdo v ten den? Absolutně vyloučeno. 3 dny předtím, den potom, ale v ten den nikdo. Tak prosím, bod A, B, C vám vyplní zaměstnavatel, mzdová účtárna. Nezapomeňte na druhé straně razítko, potvrzení, že žijete řádný život pracujícího člověka a čitelné datum, ano? Pak se dostavíte sem a obojí vyplníme společně platné občanské průkazy, orací list. Pozorně si to přečtete, abyste potom neříkali, že jste ničemu nerozuměli. Máme tady pár lidí, kteří dojížděli na tu stavbu. Ukažte mi to. Ne. Moc mladý, mladý jste měli předem vyloučit. Ne, to je pan Bodinský, ten jezdí na tyhle ty lince, ten večer tam nebyl. Mladý, neznám, moc hubený, moc tlustej. Ne, to je nějaký int snad, nebo... To je on. Tak to bude prosím omyl. Protože tohle to je zásobovač Uherského Hradiště a ten 23. večer nemohl být tady, protože byl doma, to jest v Uherském Hradišti. A 24. ráno odjel se svým služebním vozem do Náchoda a přes Zábřeh zase zpátky domů. To je mně jedno, kde podle vás ten člověk byl. Já vám říkám, že s ním jsem byla v tom autobuse a to je pachatel. Ale jak mohl být 23. večer ve vašem autobuse, když bylo 370 km někde jinde? Byl tam. 8 dnů předtím. Ten večer. Uvažujte logicky. Byl tam. Teď já jsem tam zatím byl. To je mi jedno. Ale mně ne. Ten s ním mluvil naposled.
Prosím. Ale pochop to, že ten člověk, když už nic jinýho, tak měl k dispozici služební vůz a nemusel si tam trmácet autobusem. Leda, že tam z nějakého důvodu nechtěl tím služebním autem přijet. To jsou všechno naše výmysly. Zuzanko? Ano? Zajistěte pro Pekaře a Hamříka dvě letenky a na letiště, jak na ně čeká auto. Pojedou do Uherského Hradiště. A kromě toho je to počestný otec rodiny. Prosím. Poslušte si, prosím. Nabídněte si, prosím. Víš, co je nejstrašnější? Ne. Prosím. Že já už si začínám taky myslet, že ten vaněček v té Praze byl. Prosím. Ta úvěrová účetní nás utahala všechny. Prosím. Myslíš to tak, děkuji, že si nejseš jistý, jestli on nejel do toho Náchoda přes Prahu už den předtím? Prosím. Jak to víš? No jenom mě tak napadlo, že si v tom Uherském Hradišti asi neměl dost, prosím, času na pořádnou práci. To víš, že ne. A ty žensky věříš nebo ne? Pořád ještě odolávám. Takže podle tebe pravdu nemá? Ne. Podle mě jo. Bohouši! Co? Bohumil Vaněček? Jo, to jsou já. My jsme kriminálka z Prahy. Přišli jsme se vás na něco zeptat. Mně? Ten auták si zamkněte. Pojedete s námi. No, ale mě budou čekat na podniku. Nebudou, my už jsme to s nima vyřídili. Co mi chcete? Chceme se vás zeptat, kde jste byl 23. večer. Doma. Celý večer. Ano. Spal jste taky doma? Ano. Kdo vám to může dosvědčit? Žena a děti. A z domova jste odjel až ráno? Ano. Do Náchoda? Ano. Tou dodávkou? Ano. Tou, co tam stála? Ano. Tou, co jste chtěl odjet? Ano. Takže tam stála odpoledne i večer, i v noci z 23. na 24. Ano. A viděla ji celá ulice. No tak jsem tam byl, no. Kde jste byl? No přece v Praze. Do Prahy jste dorazil večer. Auto stál na parkoviště a přestoupil jste na autobus. Ano. A kde jste nechal vůz? U hlavního nádraží. Kolik bylo asi hodin? Asi půl osmé. Večer? No, samozřejmě, že večer. Jo, a pak jste přestoupil na 127. Jiný autobus tam snad nejezdí. Pane Vaněčku, proč jste se nám nepřihlásil na naši výzvu v televizi? Jakou výzvu? Slyšel jste ji přece? Ne. Tak vám ji aspoň někdo dones, ne? Nevím, o čem mluvíte. A proč jste jel do té Prahy? To se mě ptáte. Jo, to se ptáme vás. Proč? Musel jsem si přece domluvit ty rozprodané náhradní díly. Druhý den tam jela od nás podniku kontrola. A když jste jel tím autobusem, nevšiml jste si, že s váma jela jedna stará paní? Ne. Ani když jste vystupovali na Konečné, tak jste si ji nevšiml? Ne. Ale ona se vás přece na něco ptala, ne? Mně? Jo, vás. A co? Jestli je tady někde nějaký sídliště. Neptala? To je možné, ale to už si nepamatuju. Vy jste byl poslední, kdo s tou paní mluvil? Já? Jo, vy.
Pak už našli jenom její mrtvou. Přita, proč se mě na to ptáte? Snad si nemyslíte, že jsem ji zabil já? Tak jak je to s tou televizní výzvou? Slyšel jste ji nebo ne? Ano, slyšel. Přece o tom se všude mluvilo. A proč jste se nám nepřihlásil? To jsem přece nemohl. Vždyť jsem tam jel tajně. To už jedeme po trati 127, poznáváte to? Trošku. Co jste řekl tý starý paní? Já jsem mi řekl, že tam dál je sídliště. A poslal jste ji podle ubikací tam k lesu? Já jsem nevěděl, že je tam les. Takže vy jste to tam neznal? No trochu ano. Vy jste ani nevěděl, že je tam les? Já jsem si na to v ten moment nevzpomněl. Tak, moment. Buď jste to znal, že je tam les a poslal jste ji tam. A nebo jste to neznal a poslal jste ji tam jen tak, abyste se jí zbavil. Jednou jsem tam jel a zabloudil jsem. A přesto jste ji tam poslal? Já jsem myslel, že tam dojde správně. I když vy jste tam zabloudil? Ale já jsem tam potom taky dojel správně. Neboli jste to znal? Vy jste jí, pane Vaněček, ukázal, kterým směrem má jít a potom jste se vydal za ní. Já? Ne. Ale ano, přece jste nešel jinudy. Já jsem šel k těm ubikaci. Neboli tím samým směrem. No to ano. Proč jste jí poslal napřed? Proč jste nešel s ní? Já? No to je přece logicky, řeknu, pojďte paní, já vás doprovedím a jdete. Proč jste to neudělal? No proč? Je to přece logický. Nebo není? Řekněte nám, kde děláme chybu. Hele, to jsou naši. A vypadá to roznadějně. Tamhle vedou pachatele. Jdeme na vyšetřovací pokus. Dojte. A dělá tady pomocního dělníka takový debilní ubožák. Viděli jsi okna ubikací, popadl kudlu a šel. A je to jistý, že je to on? No určitě. Našli u něj i tenu se stopou krve. Tak dlouho se s tím plahočíme a na konci všeho jeden kretének. Takže doděláme tu rozkrádačku, ne? I když teď už to má pro tebe půvab jako párek ohřívaný od soboty. Co?